Ahoj, vítejte do nového videa. Tentokrát jsem si pro vás připravila můj každodenní make-up, který nosím od pondělí až do pátku a někdy teda i o víkendu, pokud se maluju. Samozřejmě o víkendu si občas dám stíny, ale v týdnu jedu fakt na minimalistiku a na rychlost a na to bych nestrávila v koupelně moc času. Takže to je tady tenhle výsledný look a přesunuli bychom se k tomu videu. Já mám akorát čerstvě umytý vlasy, takže proto je mám takový jako nějaký a co jsem si dala na play, tak jsou to akorát ty moje klasické krémy, ale určitě na moji ranní rutinu se můžete brzo těšit. Takže já bych začala s tím make-upem a napřed si dám teda tady tu sponku do vlasu, protože mi úplně vytáčí, když mi to padá do obličeje. A omlouvám se, budu tady mít takhle zrcadlo, protože z té kamery bych se moc nenamalovala. Ale jak jsem říkala, bude to takový prostě můj každodenní make-up, co nosím momentálně do práce a maximálně, když o víkendu natáčím, tak si dám stíny, ale to je opravdu jenom o víkendu, protože v týdnu mě to nebaví a hlavně ráno prostě chci být rychle hotová a nezdržovat se zbytečným make-upem, když vás ten nikdo neuvidí. Že jsem si udělala klasické kavčo. Já pod make-up žádnou bázi nepoužívám, takže se klasicky vrhnu do toho make-upu a je to tady ten můj klasický od Lancome Tint Idol Ultra Wear a mám ho teď v odstínu 021 a jsem s ním hrozně spokojená. Já úplně nemám ráda hutný make-upy, takže tohle je tak jako napůl nehutnější, ale takový, že docela kryje a vydrží vám opravdu celý den. A nanáším ho teda houbičkou. Si udělám takhle pár teček na obličej, abych na ten make-up nemusela sahat. Tak, make-up mám hotový. Ono to trošku si potřebuje sednout. On se tak jako by mění v průběhu toho nanášení. Takže teď možná na té kameře vypadám jako hodně bíle, ale ve skutečnosti to tak není. Ve skutečnosti je to fakt taková moje přirozená pokožka, akorát trošku tam prosvítají nějaké nedokonalosti. Takže na to tu mám tady tenhle skvělý a úžasný korektor od NARZu. Mám ho v tom odstínu Light Vanilla, je to 02. Nebo takhle, Light 02 Vanilla. A dávám si klasicky jenom pod oči. Klasicky mi zase dochází, když natáčím nějaký video. A dám si ho trochu na bradu, protože mi tam vyskákaly nějaký pupínky teď. A dávám si ho na koutky tady takhle u nosu. A zbytek na čelo. Klasicky zase beauty blenderem to zadělám. A mám hotovo. Takový trik, který já dělám, když mám nějaký pupínek větší a nejde mi pořádně zakrýt make-upem ani jenom korektorem, tak je, že si vezmu jakýkoliv štětec na oční stíny. Já vás přiblížím, počkejte. Tady mám teď takhle pupínek, jestli ho vidíte. Takže si nanesu to na ten pupínek. Pak si vezmu pudr, napadlám si to tím pudrem a zadělám to tím. Vidíte ten rozdíl? Takže teď si nanesu pudr na celý obličej. Já mám klasicky masnou T-zónu, takže hlavně si ho dávám na čelo, na nos. Kolem nosu a na bradu a vždycky jedu až dolů ke krku, abych to tak jako sjednotila. A pudr mám teda klasický už x let od Rimmelu, ten Stay Matte Powder a v tom odstínu 001 transparent. Já jsem s ním spokojená. Pak se přemístíme na bronzer a mám tady ten Too Faced Chocolate Soleil. Pořádování po čokoládě a už mám taky vlastně od minulého roku a
pořád je toho tam celkově docela dost. A použiju k tomu tady ten Real Technique. To je ta cestovní varianta, ten menší, ale je to ten zkosený. A je to Real Technique 406. Nevím, co to znamená. Nanesu si to klasicky a klepu. A vždycky to dělám teda proti sluníčku, že si stoupnu prostě k oknu. Tady s tímhle zrcátkem, takže to udělám i dneska, nebo dneska možná bude stačit tohle. Udělám takový ten, tu klasickou rybu a nanesu si to tam, kde je ta prohlubeň a vlastně vykreslím to až jakoby nahoru, co nejvíc to půjde. Si udělám čelo ze zbytku a trošku konturu nosu, ale s touto úplně nepřeháním a pod nos. A teď si rozmažu ten bronzer pod tou lícní kostí. A nakonec bradu. Vždycky je lepší dát méně a přidávat, než dát moc a muset ubírat. Tohle mi zašel asi trvá vždycky nejdýl. Jakýkoliv nedokonalosti pak vezmu zpátky ten štědec od toho pudru a tak trošku tak, kdyby smažu nebo tím překraju. No teď to bude vypadat, že jsem hodně výrazná, ale to zkresluje zase ta kamera. Takže, teď se vrhnu na tvářenku. Používám od toho Bourjois. Doufám, že neříkám špatně ten název. A je to Le Duo Blush. Mají tady takovýhle štěteček, ale já ho teda nepoužívám. Je to takováhle krásná barvička, která se nezaostří. Jo. A já používám tu růžovou barvu na tvářenku a když chci si udělat stíny a jsem lenošná, tak použiju tu tmavou na stíny. A dělá to hrozně hezkou barvu. Tady mám štětec od Urban Decay Naked Flushed. Má to tady ty dvě strany a už mám spoustu let. Když si klasicky nanesu, oklepu a usměju se. A paní nebo slečna v Sephoře mi jednou doporučovala, že si to máte dát i do čela, aby ta barva tak jakoby splynula a přidala jste ji někam jinam. Ono to vůbec není vidět, takže se nemusíte bát. Ono, jak jste si mohli všimnout, já se úplně nějak šíleně výrazně nemaluju. To se dopřímě ani moc nelíbí, takže já spíš do takovej ve stylu make-up, no make-up, aby to bylo, aby to tak vypadalo. A líbí se mi, když prostě je tam vidět trošku ty přirozenosti i v tom make-upu. Vrhneme se na obočí. To používám tady a dva produkty a začnu tady tím Woofproof Brown Pencil a já ji mám teda v odstínu 2,5. To už jste u mě viděli i v oblíbencích za minulý rok. V obočích jsem hrozná, takže ty záběry úplně nebudou asi nejlepší. Ale já si to prostě takhle jenom namaluju. Pak to vyčešu tady tímhle kartáčkem ze Sephory úplně nějakým obyčejným. A když mi to přijde ještě hodně výrazný, tak normálně vezmu houbičku a trošku to zjemním tím. Vidíte ten rozdíl? A zafixuju to tady tímhle 24 hodinovým brow setter. To je taky z Benefitu, je to ten klasický průhlednej, jsem dělala teď průzračný. A zbytečně moc. Takhle vám to obočí opravdu bude držet celý den a
nehne se vám až do večera, to vám můžu zaručit. No a jako moje poslední dva kroky je lanéž, klasika. Já si to teda vždycky dávám už při tom, když si dělám tu svoji ranní rutinu s těma krémama, ale teď si to dám teď, protože ráno už bylo. Zakončíme to řasenkou a já momentálně používám tady tu od Dior Show Iconic a je to v tom odstínu 090. Mně se hrozně na téhle řasence líbí, že je taková přirozená, ale přitom je vidět v ní ten rozdíl, když máte namalovaný a nenamalovaný řasy, to vám ukážu když tak. Mám tady ještě tady tu od Too Faced, to Better Than Sex Mascara, ale když ji máte jakoby celý den na sobě, tak se mi pak tady dělají takový černý šmouhy pod očima. A to se mi vlastně dělalo i tady s tou hudou, tou řasenkou Climax, takže tahle je dobrá, když chcete třeba jenom na večer si načernit prostě, abyste měli jako výraznější ty řasy, tak to je super. To bych určitě doporučila, ale na jakoby ten everyday makeup mě prostě pak vadilo, že jsem si pomusela utírat takhle pod očima ty černý šmouhy. A já myslím, že jako rozdíl je docela značný. A když se podívám nahoru do té obrazovky, tak jako vidím velký rozdíl. Tak tohle je teda můj výsledný look. Jak říkám, mám ráda prostě přirozenost, takže prostě přirozený make-up. Já vám pak dám ještě přibliženější záběr a link na všechny produkty budete mít dolů v popisku. I pokusím se s těma odstínama, který používám. Ale prostě já jsem tady s tím make-upem hrozně spokojená a je to prostě, samozřejmě teď natáčím video, ale normálně to mám třeba do 5 minut hotový a nemusím se s tím nějak šíleně zaobírat. Doufám, že se vám video líbilo. Budu moc ráda, když mi dáte like, popřípadě tady odběr, moc tím podpoříte můj kanál. Najdete mě taky na Instagramu a uvidíme se brzo u dalšího videa. Tak pa!